Ještě jsem tam byl jednou sezónu. Hosta nás měli. Já jsem rád, že dneska můžu uvítat prakticky tady s jednou průmyslovou školu, s touto krásnou výstavou teda. A nakonec Pavel Mužík, autor a iniciátor celý výstavy, o tom ví daleko víc než já, tak já ho poprosím, aby v takovém krátkém úvodním slova nás uvedl současnosti a do obrazu. Prosím, pane profesore. Takže dobrý večer, já vám děkuju za účast a co se týče té výstavy, tak učím počítačovou grafiku a multimédia na střední průmyslové škole elektrotechniky a informačních technologií a přestože jsme jenom elektrotechnika a informační technologie, tak najde se občas pár talentovaných studentů, kteří prostě umí udělat to, co tady vidíte, ať už kreslit nebo vyfotit. Je to proces digitalizace, ať už je to namalovaný obrázek, takže studenti si to naskenujou a potom počítači se to trošku upraví a potom vytiskne. Za těch 9 let, co učím jako na té škole, tak zajistil jsem celý výrobní proces, takzvaná produkční workflow, který od toho pořízení toho snímku až po digitalizaci, teda přes digitalizaci až po výrobu tiskovin. A ta poslední část je skoro nejzajímavější, protože je to taková jako filozofie, kterou se tam snažím nastolit a je to filozofie, že fotografie není to, co leží někde hluboko na disku, ale je to to, co držíte v ruce. Takže všechno, co tady vidíte, tak máme ve škole i výrobní linku na to kašírování, na laminaci a studenti si tohleto v podstatě všechno dělali sami. Mimo jiné, bohužel některý, je to naše první výstava, takže má to určité nedostatky, takže autory máte tady napsané. Neměl jsem už kapacitu časovou ani energii na to, abych to tady podlepil všechno, nebo se studentama to udělal, takže to je asi všechno. Děkuji panu Mužíkovi a zároveň vítám naše pana starosty inženýra Říče, že toho nezná. Teď se s ním osobně poznáte samozřejmě, je pomalu už na funkci, tak už něco umíme. Už vůbec. Mám dva roky. Většina už stáhnou mě. Takže já pana starostu poprosím tak o několik slov, teda, aby vás aspoň podrátil, prosím. Dobrý večer všem. Město je zřizovatelem základních škol v Dobrušce. Máme tady dvě, máme tady mateřskou školu, dětí, mládeže a podobně. I ve spolupráci s těmito školami pořádáme výstavy. Tady ta je první vlastně s průmyslovkou. My se s průmyslovkou snažíme spolupracovat ve všech možných oblastech, ale v oblasti umění se nám to povedlo teď poprvé. Takže já za to děkuju a panu Mužíkovi bych rád předal tradičně knihu Dobrušsko stopami minulosti a dám mu tentokrát dvě, protože jednu dá do knihovny v Průmyslovce. Takže jedna je pro něj osobně, jako pro autora výstavy a druhá je do knihovny v Průmyslovce. Já jsem se tedy je to práce našich studentů kompletní, protože my jsme schopni udělat i kalendář. Děkuji. Já bych vám všem, co by mělo místa.
Děkuji.